po legendárním favoritu, legendární tovar, tady vás tady máme legendární 30. Máme tady vůz Praze 30 RS, Karla Hoka a Jana Hoka. A... Teď lety. Thank you.
Byla to dlouhá cesta, která trvala skoro 20 let, protože Karel Hox zde startoval poprvé a prozatím naposledy právě někdy 20 let zpátky. Tentokrát budeme slavit a budeme slavit hodně, protože posádka Stanislav